Aby diváci nemuseli hádati, povíme bez mučení, že jsme se ocitli na představení Performance, které za účelem pobavení širokých mas náročného publika předvádí šermířsko-divadelní společnost Echte Fechte. Jest letní den, kterýkoliv den let 80. století 16. Všecko dvořiště je tu nějak vyšňořeno. Jeviště čistě umetené, nejvíce v oči bije stojan v rohu jeviště. Na něm je ledabyle opřena zbraní chladných síla hrubě veliká. Principál, vstav od obědů, zvolna kráčí ku placu. Asi půl tuctu všelijaké neužitečné chasy, opásalo se bubny a jali se působit divoký hlahol. S ním se vyhrnuli z průjezdu do ulice. Dámy a pánové, performance začíná. Všechna oka dlaněmi zakryjí, až naše šermířsko-točovně divadelní společnost Echte Fechte počne inscenátní příběh o tom, která neřestná panna Donna Isabel svého muže, rytíře Degenea po celé Itálii ctností vyhlášeného. No tak chrápo nebo co? Dámy a pánové, performance, začíná performance, bude okamžiček, sečkejte, šéfe, lidi čekají. No kde máte toho Degené? Kde máte toho Degené? A kde máte toho kozla, co? Říká, přivašla ta bába do toho lesa, zakopla haluzí, nic jasála. Něco legračního, ne? Jo, to se už šéfe, já nevím. A já zabírá to tak hymna na první zdohaní. Hrnuli davy šermuchtivých mládenců a co z toho zbylo? No, banda, věčně může nalejt. Poslouchej, Kašpar, skladuj aspoň tyho kozla, no, a celý trochu zasně, nebude hodiček. Koza! Nech se kozla, lidi, kozla! No, a co zase nebudete pokřikovat, když se začnete bít, abyste se jako dostali do ráže? No, čekám. Já budu jenom vidět. No, tak se asi zposlal. Jej nohy! Za to on si pravidelně dělá do gatí, když přijde od horda. Poněvadž si myslí, že někdo pase. A ty, když jsi tuhle ukradl kozla, už pýtáš pifron, já? Tak